Na dně moře máme failsafe, mechanismus, který obrovskou silou vytrhl kotvu města ze dna oceánu. My jsme, zhrozili jsme se. Neuvěřitelný, co se to děje. A ten hluk, celé město se třáslo jako při zemětřesení. To bylo něco neuvěřitelného. A najednou cehneme. Celé město stoupalo. Stoupalo nahoru k hladině. To bylo něco neuvěřitelného. A věže prorazily hladinu. A vyjeli jsme nahoru a vody, vlny, vodopády, všechno teče z těch výšek a vystřelili jsme nahoru úplně na vršek. A najednou slunce, sluníčko prostě proudilo do všech oken. Do smrti na to nezapomenu. Jsem zvědav, co tomu řekne bezpečnostní prověrka. A proč prověrka?